Ahoj děti, podíváme se na stranu nadepsanou číslem 1 prázdný obdelník. Podíváme se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Napiš kolečka a napiš číslo 1. Matisku, jak pak to máme dělat? Tak, Matýsek ještě jednou přečetl zadání. Napiš kolečka a napiš číslo jedna vykouzlil tušku, spočítal nákladní auta, napsal jedno kolečko a potom ještě napsal číslo jedna. Aha, už tomu rozumím, zvětším si cvičení a jdu na to. Vezmu si tušku, jako Matýsek si vykouzlil, jedno nákladní auto, takže jedno kolečko, číslo jedna. Jedna motorka, jedno kolečko, číslo jedna. Tak teď už vím, co budu dělat v prvním cvičení. Víte to taky? Pokud ano, zkuste to sami.